Pavlovská kasárňa malovaná. Malujú chlapci ze Šablama. Chlapci ze Šablama. Šel starý Magdon z Ostravy domů. V bartovské harendě večer se stavil. S rozbitou lebkou do příkopy pad. Plakala Marička Magdonova. Vůz plný uhlí se v koleji zvrátil. Pod vozem zhasla Magdonova vdova. Na starých hamrech pět zlikalo sirot, nejstarší. Marička Magdonova. Marička Magdonova. Kdo se jich ujme a kdo jim dá chleba? Otcové, když v jeho robili dolech, budeš jim otcem a budeš jim matkou? Myslíš, kdo doli má, má srdce taky, tak jako ty? Maričko Magdonová. Maričko Magdonová. Bez konce jsou lesy Markýze Géra. Otcové, když by jeho robili dolech, smí si vzít sirotek do klína drva. Co pravíš? Co pravíš? Maričko Magdonová.
Maričko Magdonová. Co jsi to za ženicha vybrala sobě? Bodák má kramení, na čapce peří, drsne má čelo, ty jdeš s ním do fritku? Půjdeš s ním? Maričko Magdonová. Co jsi to za nevěstu? Schýlená hlava, fiertoch máš na očích, do něho tekou hořké a ohnivé krůpě slící. Co je ti? Maričko Magdonová, Maričko Magdonová, Fridečtí grossbirgři, dámy ze fritku, jízlivou budou se smáti ti řečí, sesinky uzdří tě Hochfelder žit. Jak je ti? Maričko Magdonová, Maričko po straně ostré jsou skaly. Podle nich ubíhá a šumí k frýtku, šumivá divoká ostravice. Slyšíš ji, rozumíš, děvucho z hor? Jeden skok nalevo, ovšem je povšem. Černé tvé vlasy se na skále chytly, bílé tvé ruce se zbarvily krví. S Bohem buď, Maričko Magdonová. Na hřbitově při zdi, bez křížů, bez kvítí, krčí se hroby.